Zdravím vás. Začíná pořad Za hranicí a mým hostem je Karel Štěpánek, můj kamarád a taky šílený snílek z Liberce, cestovatel. Nazdar, Karlosi, čau. Čau, Vláďo. Odhodím Kazmovi brejle a jdeme na to. Hele, tvůj život je hodně spojený s Argentínou, to vím. Každopádně, jak moc je Argentína nebezpečná? Tak, hnedko z ostra. Já bych pozdravil diváky z začátku nápojem tradičním, který je mate. Určitě jste o mate slyšeli, už to dorazilo i k nám. Já jsem na to malinko závislý, jako většina Argentinců. A jdeme hnedko na bezpečnost, jo? Hned jsi takhle na mě vybral. OK, tak já myslím, že spousta lidí to zajímá. Samozřejmě, já jsem, už jste možná pochopili, velký příznivec Latinské Ameriky, takže samozřejmě varuji, ale doporučuji rozhodně tam je, takže než vás odradí všechny tady ty historky, já samozřejmě jsem tam nějakou dobu žil, určitě se k tomu dostaneme, moje manželka je z Argentiny, teď už i dcera, takže mám ty insight zkušenosti přímo z prostředí, no a nebezpečná, takhle ti to řeknu, asi jako každá latinskoamerická země, ale hlavně ve městech, jo? To znamená, že ty hlavní města, ty jižní, střední Ameriky, konec konců i severní Ameriky, když na to přijde, tak tam samozřejmě se toho děje nejvíc a je to nejvíc nebezpečný, stahují se tam všechny možný živly, jsou tam slamy, je to docela jako divoký, takže můžeme se pustit klidně do nějakých zážitků. Takže jak říkám, Buenos Aires, potom když jedete další brazilský města, hlavně São Paulo, Kolumbie, Bogota, Lima, tak tam to může být ošemetný. No. Takže já vždycky doporučuji taková základní hra a rada, nebejt jako turista, že jo, nestát s mapou nebo s mobilem někde na křižovatce ani za bílýho dne, protože samozřejmě může přijet v závěsu nějaký motočoro, což jsou ty zlodějčci na motorkách, a normálně vám vytrhne mobil v lepším případě. A těch situací je tam samozřejmě spousta, no, ale ta základní rada, kterou jsem chtěl zmínit, nevydávat se do čtvrtí, kde to neznáte v těch městech, netoulat se nikde sami nocí, protože jak si asi řekneme, tak se vám může ledas co stát. Ale jsou to opravdu ty města, Vláďo, když pak stanujete v Patagonii nebo stopujete, já jsem celou tu Latinskou Ameriku projel stopem, tak potom je to mnohem klidnější. No to, co říkáš s těma telefonama, to já jsem dokonce v Buenos Aires zažil, že slečně vedle mě normálně cyklista vzal mobil. Ale říkám si, že ty jsi tam strávil dost času, máš vlastně manželku z Argentiny, tak to jsi určitě musel setkat s nějakýma zbraněma v ulicích. No, to si trefil zrovna. Není to tak dávno, asi pár let zpátky, právě v Buenos Aires, když jsme tam asi půl roku potom po svatbě žili, tak jsem se s tím bohužel setkal a není to tak, jako že by se s tím setkal každý Argentinec, ale většinou asi jo, třeba moje žena dvakrát jí přepadli opravdu s pistolema v tom věku těch teenagerů, že někde vyhulovali v autě samozřejmě a zaklepala jim takhle normálně na auto a ta jejich klasická obligátní věta, jako dáme to, dej mi všechno, takže i auto a nechali je tam a to je ten lepší případ, když se nic nestane, tak jenom tě okradou a jedou dál. Tak mně se stalo, že už jsem jako pár měsíců v tom Buenos Aires už jako bydlel, chodil jsem na fotbal de facto každý den, protože tam každý hraje fotbal. A ani nebylo tak pozdě, na Argentinu de facto před večeří, někde po 9. jsem se vracel právě z toho fotbálku. Přešel jsem tam tu Panamericánu, což je taková obrovská highway, asi 8 proudá. A už jsem viděl takhle z toho mostu, že tam bylo policajtů, jak v hororu, bylo to takový divoký, tak říkám, asi tam stopli někoho za rychlost nebo někdo ukradl auto, tak jsem na to tak koukal, ale šel jsem dál a ono zrovna pršelo a oni celkem tady ty různý zlodějčci a tak si vybírají takový nepřehledný situace, ono samozřejmě na ulici je mnohem méně lidí, když prší nebo když je 10 stupňů, tak bys Argentince nevyhnal ven, že jo, tam je pořád hezky. No a já jsem přišel na konec toho mostu a takhle periférně jsem úplně viděl, jak někdo proti mě běží. Tam byla totiž taková ulička přímo, co směřovala od té dálnice nahoru a běžel najednou takový týpek, to opravdu bylo jak z filmu. My naštěstí nemáme tu zkušenost tady v Čechách, opravdu to známe z nějaký vždycky policie, LA nebo něčeho, tak proti mě běžel fakt týpek s bouchačkou.
A přímo na mě, já jsem tam stál s tím deštníkem jako blbec, jako pantau. Měl jsem batoh, nic jsem dohromady neměl, nějakou peněženku a mobil. A už jsem si jenom připravoval, jak mu ten batoh dám. A on takhle ke mně běžel a já úplně zařezaný v té situaci krizový jsem neudělal nic. To se často stává. Třeba jako když jsem viděl raketu v Izraeli, to dobře znáš, jo, tak jsem na to jenom koukal, jak na ohňostroj, neudělal jsem nic, ani jsem to nevyfotil. Tak tohle bylo podobné, jenom jsem čekal, až mě jako obere nebo co bude. A on takhle přede mnou asi půl metru si zastrčil tu bouchačku do kalhot a jenom mě takhle obešel, ještě si asi hrábnul na rameno a tam byli nějaký další lidi a snažil se tak infiltrovat mezi ně a já jsem dál stál jenom s tím deštníkem, kouknul a jenom jsem viděl jaký komando policejní, jak za ním běželi a najednou na něj naskákali a já jsem jen tak popošel a úplně mi klepalo srdce a říkal jsem si, tyjo, jsem byl docela jako v blbej čas na blbým místě. Protože samozřejmě tyhle lidi jo, jsou, mají trošku tu anonymitu, vyběhnou někde ze slamu, tam ukradnou auto, někam běží, ono opravdu, ta chudoba je tam úplně na jiném levelu, než ji známe tady. A jako nevíš, no, můžete tam vzít třeba jako rukojmí nebo náhodou vystřelit, jo, takže to mi fakt lepilo. To jsem pak šel ještě domů a klepal jsem se celý, říkal jsem si, tyjo, jakože zrovna v té chvíli jsem tam byl, jo, ale děje se to tam, no. No to se vůbec nedivím, to zní jako dost drsně a filmově, jak si řekl. Každopádně souhlasí s tím, že v takové situaci, když na tebe někdo nabíří zbraň, tak prostě odevzdat úplně všechno a bejt asi sticha, že jo? Jo, úplně všechno. Už jsme si tady zkusili tu známou větu, dáme to do, takže cokoliv vám řeknou, dejte všechno, vy odevzdáte. Já bohužel v tom Buenos Aires, tam je zrovna třeba ta legendární čtvrť Boca Juniors, kde samozřejmě slavný fotbalový klub, ale ono je to taky hodně chudá čtvrť a tam se hodně děje, že ty turisty opravdu obírají už od příjezdu. Já jsem se tam setkal se spoustou i kamarádů, který tam obrali tímhle tím stylem, protože ono je to hrozně jednoduchý, přijde za tebou, klidně zabilý od dne, ukáže ti jenom tak kudličku, nějakou rybičku nebo v tom horším případě pistoli, tam jako nemá cenu, ale ani nikdy by ti neukázal nic, tak opravdu všechno odevzdat. Protože byl tam případ tak pár let taky zpátky, že nějaký Švéd se tam v centru vlastně v Palermu, to je taková turistická čtvrť, kde se všichni ubytovávají, tak se tam přetahoval právě s nějakým tady zlodějíčkem na motorce o mobil a on pak vytáhl pistoli a prostřel mu nohu a bohužel ten kluk myslím, že skončil na vozejku, no minimálně jako už nechodí jako dřív, takže opravdu to nevyplatí ani za jakýkoliv mobil světa, takže odevzdat. No. Oni většinou řeknou ještě boty, ty máš taky hezký značkový, jo, takže je to docela jako pro fajn šmekry, no, tam pochodovat v těch ulicích. Ale prosím vás, zase nechci nějak děsit, jako není to, že byste šli Buenos Aires a naběhli na vás, že vás okradou. Fakt to je spíš tak, že se někde zatouláte a to byste právě neměli dělat. No, stačí, že jo, uhnout z nějaké jako třídy, která je plná lidí, jenom do nějaké boční ulice a to může přijít jako kdykoliv a jak jsi říkal, za bílýho dne a v noci kort, že jo, to není úplná sranda, ale aby jsme nezůstali jenom u toho jako nebezpečí, jo, tak to mate, které si ukázal hned na začátku, můžeš to trošku víc představit, protože já vím, že je nebezpečný, když toho piješ hodně. No to já nevím, já to piju už leta opravdu. Argentinci to pijou možná ještě víc, Uruguajci vedle, jich Brazílie a pěstují to v Paraguaji. Je to taková žerba mate se to jmenuje, představme si jako takový nějaký silnější čaj, má to matein, takže jako takový kompromis mezi čajem a kafem bych to řekl, není to jako, že bych to pil celý den a pak bych byl úplně vystřelený, člověk se na to taky zvykne. No a dolejvá se to vodou, takže to je pak zábavný, že všichni ty Argentinci, když třeba cestují, že jo, oni mají obrovskou zemi, to je 4000 kilometrů, všichni ty kamionáci, tak oni běhají s těma termoskama, tam máte vodu zadarmo a doplňují si to a potom vlastně řídějí a pijou to mate. Někteří to měli už tak vychytaný, že přímo měli nastis tlačítko v tom kamionu a už jim to servírovalo horkou vodu. A zkrátka se to furt takhle dolejvá, ono to slábne a takhle se to usrkává. Je to z nějakého, tuším, jako od pradávného indiánského zvyku, asi si to podávali kolem ohně a tak dále. Ale je to opravdu i takový seznamovací prostředek, to mám osu nos mate, si jo, vám řeknu hnedku, dáme si mate. Bohužel zrovna opravdu ten covid byl tak nepříjemný, že tenhle jejich národní zvyk, když to opravdu pil s každým, jo, skoro i s prodavačkou v obchodě, když se s ní zabavil, s každým známým, neznámým, přišli do parku kamarádi a podával si z mate s 30 lidma, tak teď bohužel ten covid to malinko změnil. Takže
když jsem tam byl teďko naposled v červnu, tak v rodině, jo, jako nejbližší kamarádi, ale už by to asi nedali z ruky jen tak někomu, no, protože to zrovna je přímo sliznice na sliznici. No a jinak dá se to koupit samozřejmě u nás, tady tomuhle přezdívají taky maté, ty bylinky, to je maté nebo maté žerba, víte, jak oni šišla, jo, žerba, jerba, španělsky, a tady tomu říkají bombíša, bombília, takže taky koupíte tady v nějakým asi coffee shopu, to vám pak poradí vláda, kde jsou tady nějaký coffee shopy, takže dá se to krásně sehnat a je to takový kompromis, myslím, že třeba studenti by to ocenili, já jsem to ještě tenkrát neznal a je to takový, trošku vám to zvedne pozornost, ale zase si nepředstavujeme, že by vás to nějak úplně vystřelilo z bot, jo, není to nějaký to maté, není to kokaina nebo tak. No, ke kokainu bychom se taky mohli dostat, že jo, tohle pozbuzuje a zvláště to pozbudí, když se napiješ z té kovový bombí a spálíš se rty. Ale jo. Co ty drogy jako v Argentině, tam to hodně frčí nebo ne? Jo, já jenom ještě k tomu spálení, to je samozřejmě nebezpečný, ale proto oni ohřívají striktně vodu na 80 stupňů, asi byste to měl s každým čajem, abyste nespálili ty bylinky, takže pak se nespálíte. A je dobrý si koupit rychlovanou konvici s těma stupněma, abyste to nemuseli furt hlídat, protože to převaříte vždycky a pak se to nedá. Dá se do toho dát i cukr, nebo dělají i letní verzi samozřejmě s ledem, s pomerančem. Tak to bylo gastro okénko. Promiň, Vláďo, a ptal jsi se na ty drogy. Jako, no víš, jak ty jsi to nahodil. Já bych to téma jako úplně neotvíral třeba, ale ty jsi jako řekl kokain a já si říkám, jasně, Latinská Amerika, to musí být. Tak jak je na tom Argentina? Jo, on každý, většinou si každý představí i třeba na těch peruánských horách, že jo, kokain, že žvejkají listy koky. Jo, oni samozřejmě ten kokain tam vaří v těch pralesích a musí ten mít na to tuny těch koka listů, pak do toho jako lejou hrozný věci. Ale samozřejmě je to žvejkání koky, to je v těch horských oblastech, tam v Argentině to moc není, ale samozřejmě drogy tam určitě pojedou taky ve velkým, ale není to si myslím tak běžný asi jako na severu Kolumbie vyhlášená a tak, i když ta pověst se samozřejmě zlepšila, takže tam spíš v těch pralesích to vařej, ale nedělám si iluze, že by to nebylo v celé jako Latinské Americe a za určitě jiný peníz než v Evropě a dál, kam se to vyváží. Hele, a Argentinci víc jako chlastají, nebo víc jako hulej? Tak, to jsou taky pro nás asi bližší drogy. Hule jako hodně, oni říkají vždycky poro a tohle. Oni jsou takový proti nám, takový jako revolucionáři, že jo, my to známe u toho Che Guevary a tak. Oni jsou taky jako, měli tam dřív ty Rolling Stones, než my jsou takový zkrátka divočejší, ty koncerty, jo, třeba rockový koncert nějaký v Argentině, to je opravdu fakt nářez, to všichni říkají ty skupiny, co tam jedou, že to bylo jako nejšílenější, jo, když to vidíš tady v Letňanech na Stounech, každý stojí vedle sebe metr dva místa, tak tam všichni prostě do půl těla, jako je to mazec, takže k tomu samozřejmě patří i, jo, oni, ten jejich styl, takže myslím, že trávu jako hodně jedou, ale jinak z alkoholu určitě ne jako my, s tou spotřebou si myslím, že to je slabší. Hlavně teda červený víno, ale spíš k jídlu, je to spíš takový italský styl, jo? Spíš Natálie je překvapená tady, když vidí třeba opilý rodiče někoho, to jim se tam nestane, že by třeba viděli, já nevím, tátu z trejdu, co se na oslavě zruší a spadne někam, někam na špalky, tak to jako oni, úplně to jako šokuje, řekl bych, takže oni spíš to používají jenom k tomu zpřátelení, že jo, asáda dělají ty grilovačky, takže tam červený víno určitě, jo. Hodně se tam objevilo samozřejmě v posledních letech malých pivovarů, takže není to, že by vysedávali a jeli tam jeden ležák za druhým, to si moc nedovedou taky představit, jako, jak do sebe nalém třeba 5 litrů piva za večer, to říkají, to bychom chodili pořád na hajzle, já říkám, no dítě, no jasně, taky pak chodím. A takže spíš jako třetinky opravdu, ipy, api, jo, vybereš si hořkost, tak asi jako třeba v Praze to taky zkouše, je to samozřejmě drahý, tak tam to teď s tím současným kurzem je v pohodě, takže pivečko taky jako si dává, ono je tam hodně vedro, je tam hlavně v tom Buenos Aires, 300 dní v roce snad slunečných, jo, to léto je tam opravdu asi 6 měsíců, je to fakt příjemný, každý bazén, takže pivečko, jo. A ještě taková zajímavost, pije se tam fernet.
To si myslím, že některé diváky překvapí. Mě to taky překvapilo. Oni mají teda trošku jiný, mají Fernet Branca, se jmenuje ta značka. Tuším, se to vyrábí jenom v Římě nebo v Itálii někde a v Buenos Aires jsou ty fabriky. A ono to asi původně Fernet, jako zní to tak italsky, ono to tam někde tak asi bude. A mixují to s kolou, říkají tomu občas Fernandito nebo Fernando, jako Fernet s kolou. Takže no, takový Jäger s kolou, jako feroš, no. U nás je to taky trošku přežitek, ale musím říct, že ten Fernet je možná takový trošku zábavnější, takový hořčí, je to takový drink jako na party. Ty jsi zmínil Natálii, což je tvoje argentinská manželka. A mě nedá se nezeptat, že jo, jak často tančíte argentinské tango? No tak čistá nula, jako tančili jsme v Buenos Aires, ale samozřejmě i ty Argentinci jsou názoru, že to je hodně těžký tanec. Ono to tak působí, jako že to je pomalý, ale v tom to je právě strašně těžký, že ono to je tak pomalý a zároveň rychlý. Ale je dobrý, že tam mají fakt ty bary, mají tam třeba, kdyby někdo byl v Buenos Aires, La Catedral se jmenuje, nádherná, opravdu to byla katedrála, tak teď tam jsou kurzy, přijdete, dáte si právě vínko, nějaký empanády a posedíte, je tam takový přítmí, asi jako u vlády v tom jeho studiu, když vysílá, a opravdu vás tam za pár dolárků vezmou dokola a dvě hodiny vás tam učí základní kroky tanga, je to jako super, takže tam určitě jo, ale tady vím, že jsou kurzy, ale nějak mě to úplně neláká. Já jsem taky poleno na tanec, řekl bych. Oproti těm latinskoameričanům určitě. No. Já si pamatuju, jak populární byly ty turistické restaurace, kde lidi jedli a kolem nich jako tančili tango tanečníci, kteří byli zaplacení, že jako restaurace ne s živou hudbou, ale s živým tancem. To mě jako dost překvapilo. Chodil jsi často takhle do restaurací tohoto typu? No úplně ne, já vím, o čem asi mluvíš, tady ty budou právě v té čtvrti La Boca, tam právě jsou taky ty barevné domečky, že jo, a tam to je právě ty tři ulice, když se vzdálíš, tak, jo, tak ty jo. Tam můžou seknout, takže to je takový tam paradox, protože to je opravdu hodně navštěvovaný, že jo, je tam ten slavný stadion, je tam spousta street artu, je to takový jako pěkný místo, ale zároveň je hrozně chudý, jsou tam hned vedle přilepený slamy, takže jako bacha, jo. Fakt tam máš ulice plný lidí, ale dvě ulice vedle už není nikdo a ani ti nikdo nepomůže, takže zasmou ty bezpečnosti, ale říkám, nebudu strašit, ale určitě to tam je a má to opravdu svoji atmosféru, ale radši právě doporučuju tady tu La Catedral nebo v nějakých Vicente López, kde bydlí třeba rodiče Natálie, tak to je vlastně severní čtvrť, je to takový okraj toho Buenos Aires Capital, což je vlastně to uší centrum Buenos Aires, kde to má jenom několik milionů lidí, pak samozřejmě to celkový Buenos Aires má třeba asi 10 milionů lidí, to už ani nikdo nepočítá. Takže třeba do nějakých čtvrtí, když by vám někdo doporučil, takový míň turistický je asi lepší, protože tam opravdu vás můžou vzít dokola, je tam úplně taková jiná atmosféra, taková pravá ještě. Taková pravá, to si řekl hezky. Ne, já když jsem se tak debilně ptal na tyhle typy restaurací, které jsou určené naprosto turistům, že jo, tak mě vždycky všichni odrazovali, že tam je příšerná gastronomie. A já jsem tě musím zeptat, kam na pravej argentinský steak, jak vybrat prostě tu nejlepší restauraci, podle čeho? Jo, já myslím, že obecně to jídlo je fakt na vyšší úrovni třeba než v jiných zemích, nebo říkat třeba tady u nás, ale Natálie si často stěžuje třeba tady na pekařství a kafe studený a tak dále, tak tam samozřejmě oni to jsou opravdu takový napůl Italové, k tomu se dostaneme, že jo, 50% Argentinců má italský pas, takže oni opravdu si potrpí na tu gastronomii, takže všechny ty empanády, že jo, ty croissány malý a tak dále, to je jako prvotřídní, to kafe je taky vynikající, no ale ty steaky, to je samozřejmě jako národní pokrm. Já bych řekl, asi ten nejlepší bude casero, což je samozřejmě domácí, nějaký homemade, pozvat se na jakoukoliv nějakou party, ať už plánovaně, nebo někam se vetřít, oni jsou samozřejmě přátelský ty Argentinci, takže věřím, že se vám to povede. No a oni v tom Buenos Aires, mně přijde, tam je spousta prostoru, jo? Oni každý má většinou nějaký barák, to je jako docela dobrý.
i třeba mladí lidi, oni samozřejmě ta země byla dříve bohatá, takže po nějakých babičkách a tak, a je tam zkrátka místo a každý většinou má na zahradě bazén, teď tam má to asádo, prostě ten grill, tam to roztopí a opravdu, když i přijde nějaký třeba děda nebo táta a to asádo vám připraví, tak to je úplně asi nejlepší steak, ale to je celý jako proces toho barbecue, kde jsou různý řezy toho masa, není to jenom vložené ta hovězina, co si představíme, ale určitě tam u přístavu bych se nebál restaurací, chtěl jsem říct, že jak je to na vysoký úrovni, tak skoro se vám nestane, že byste přišli někam a dali vám tam nějaký kaťák a bylo by to hnusný, to opravdu, to je podobně jak v té Itálii, člověk vleze kamkoliv, dostane jako skvělou pastu, skvělou pizzu, cappuccino, v té Argentině je to podobný, no. A jaký rady, typy, říkám, jak se moc jsem do restaurací, nemám nějaký konkrétní typ, jako spíš jsem chodil do restaurací v tom Vicente López, tam v té lokální čtvrti a kamkoliv jsme jako vlezli, tak to bylo skvělý, no, takže vyhnul bych se asi určitě těm turistickým, na druhou stranu třeba v tom Palermu, kde je spousta moderních restaurací, klubů, barů, jak jsem říkal, se tam ubytovávají cizinci, tak tam určitě taky neuděláte chybu. No a máš nějaký jako rady nebo tipy, jak se nechat pozvat? No tak nějaký Tinder nebo něco mě napadá. Nevím, buď nějaký aplikace, že jo, poznat nějaký místní lidi, ale jak jsem říkal, oni jsou fakt jako přátelský. Není to, jak když tady člověk jde do parku a nikdo se s ním nebaví. Tam stačí třeba opravdu k té řece, co oni tam mají, že jo, mezi Argentinou a Uruguayí, tak tam všichni už budou grillovat. Jo, hrajou tam všichni fotbal, takže můžete říct, jo, kopnu si s váma tohle, pokecáte a jako věřím, že vás někdo pozve, jo, takže buď přes balení nějakého protějšku, že jo, že vás hnedko vezme do rodiny holka třeba, anebo opravdu nějaký ty kamarádi si myslím, že vás pozvou, takže to si myslím, že je mnohem jednodušší než třeba v Evropě, ty lidi jsou tam takový jako fajn, ono to dělá i to klima, no, samozřejmě. Ale asi hodně pomůže španělština, ne? Když jako mluvíš, tak potom je to všechno víc easy. Jo, jo, tak asi jako v celé Latinské Americe, nebo de facto i Španělsko, Itálie, tyhle ty jižanské země, tak mají rádi ten svůj jazyk. V té Jižní Americe je to ještě umocněný tím, že oni vlastně všichni sousedi mluví španělsky, opravdu až na Kubu se domluví španělsky, takže oni historicky moc neměli důvod se to učit, ale mají to v té kultuře. Takže ne všichni mluví anglicky, samozřejmě se to zlepšuje, jakože mladí lidi určitě něco řeknou, asi podobně možná jako v Česku, trošku asi míň, no, když vidím ty kamarády, tak jenom většinou ty, co si platili ty soukromé školy nebo nějakou extra angličtinu nebo někam vyjeli, tak mluví, ale španělština určitě pomůže, ale nemělo by vás to odradit, myslím, že to je zrovna takový jazyk, že opravdu se do toho dostanete rychle a my jsme třeba, když jsme projížděli stopem tu celou Latinskou Ameriku s Káťou a s kamarádem Davidem, tak David jako skoro nic neuměl španělsky a za těch několik měsíců opravdu pochytl nejdřív to jídlo, že jo, pak ty konverzační témata, domlouval se mu rande s nějakou buchtou, že jo, ať se s ní sejde na náměstí, on neuměl nic a prostě jako zaskoroval, takže jako super a ono opravdu za tu dobu, co tam strávíte a zkoušíte, tak se to dá naučit. Jo. Je to takový příjemný jazyk. No. On se říká, že možná stačí nějakých 350 slov a jako zvládnete základní konverzace, takže on se to hodně opakuje, nemají to podle mě tak květnatý, jako v Čechách všechny ty synonyma a tak, takže za pár týdnů jako budete OK. No, la cerveza, že jo, pivko a jako to je základ. Ale pojďme se... Jasně. No? No, jenom jsem chtěl říct, že vlastně my máme spousta podobných slov. Jako když si vemeš třeba ty drogy a ten alkohol, že jo, tak kokain, kokaina. Jo, marihuana, marihuana. Alkohol, alkohol. Jo. Cerveza to zná každý, to je světoznámě uznávaný. Víno, takže, víno, že jo. Jako je to hodně... Víno je víno, no, takže číslovky vám stačí. Por favor, prosím, gracias, děkuji a můžete vyrazit. To jsme dali hrozně krásné lingvistické okénko, ale pojďme se dostat k tomu, proč polovina Argentinců má italské pasy, jako to je pro mě novinka. No, je to zajímavé, protože samozřejmě určitě jste zaslechli, že Argentina teď se tak jako třepotá poslední
roky, možná i dekády, tak na hranici vždycky bankrotu, oni snad už měli asi 7 bankrotů u země, půjčují jim tam ten monetární fond a tak dále, ale ne vždy tomu tak bývalo. A opravdu, když v Evropě zuřily světové války, takže mám na mysli opravdu první a druhou světovou válku, tak ty Italové a i další národy samozřejmě, jo, možná znáte, že v Patagonii tam našlo příbytek spoustu Němců a dalších národností, tak samozřejmě prchali z té chudé Evropy, kde nebyla práce, nebyla jistota. Kdyby to věděli, jak se to vyvine, tak by možná zůstali, ale opravdu asi v té době to bylo krutý. A mohli si právě vybrat, jestli budou cestovat do Kanady, tuším Austrálie, byla bohatá a Argentina, opravdu byl tam velký potenciál. A většinou ty Italové si vybrali právě Argentinu, protože ten jazyk je podobný, kultura podobná. A prchali vlastně tam. Když dám konkrétní příklad, tak vlastně Natálie, babička s dědou se poznali sice v Argentině, ale oba právě se plavili a uprchli z Itálie, z Neapole a tam kousek od Sorrenta, my jsme tam byli se podívat dokonce v taková krásná vesnička Santa Agata, tak uprchli v 15 letech s rodičema a plavili se opravdu na lodi do Argentiny. Takže de facto můj tchán je čistokrevný Ital, jo, krví, narozen už teda v Argentině, takže to je zajímavý. No a Itálie měla a stále ještě má docela benevolentní tyhle podmínky, takže jakmile tvoje rodiče jsou Italové, je to nějako na papíře, tak ty mohl zažádat o italský pas, jo, pak tvoje manželka taky občanství a pak tvoje děti, takže nejdřív zažádal táta a pak zažádala Naty a její ségra. Máma tuším nezažádala, ta to nějak prokaučovala, jakože nepotřebuju a tak. A teď to malinko zpřísnili a myslím, že tam je jako základní kurz italštiny, což je docela jako nepříjemný, ono je to teda podobný, ale musíš tam prokázat, jo, nějaký pizza, pasta, cappuccino, ragazzi a tak. A mně minule došlo, jestli jsem jako dlouhej, tak mě zastav. Ne, ale jedeš skvěle, jako perfektní, já si hrozně užívám ten rozhovor s tebou. Ty se skvěle, totiž děláš to hodně dobře, to jsem ti chtěl říct, ale mě naskakují vždycky myšlenky, protože třeba s tím italským pasem. Vlastně, když dostala ten pas moje žena a my jsme teda už svoji, měli jsme svatbu v tom Buenos Aires, to se možná k tomu taky dostaneme, tak já vlastně jako manžel jsem si uvědomil, že bych mohl požádat o italské občanství a tím pádem by ze mě byl Carlo Di Stefani. Takže to bych si nikdy nepředstavil, že třeba budu Ital ještě na starý koleno. Možná jako s tou válkou na Ukrajině se to může hodit třeba, že jo, co já vím. Takže italské občanství, no, ale ono asi, když máš jedno občanství té Unie, tak to není potřeba, no. No, ale ty si takže hlavně zpátky k věci, promiň, zhruba těch 50% opravdu má italský pasy, což je obrovská výhoda, že jo, cestovatelského dalšího hlediska pracovního a zbyla tak možná 20%, co jsem slyšel, tak mají jako španělský, německý, švýcarský. No, ty jsi hlavně táta, že jo, a kde vlastně se narodilo tvoje dítě? V Argentině nebo v Čechách? No, v Argentině. Já dost o tom vždycky žertuji, že poprvé jsem si z Argentiny přivez manželku, teďko jsem si přivez minulý rok dítě, tak už se tam bojím jet znovu. A my jsme dlouho spekulovali, jestli teda porod v Čechách nebo v Argentině a zvolili jsme nakonec Buenos Aires, takže minulý rok v červnu se to tam povedlo, no, 1.6. na den dětí. No jo, tak gratulace. A jaký to bylo jako zúčastnit se porodu v Argentíně? Jako, jo, díky. Bylo to v něčem jako specifický? No. Koukalo se u toho určitě na fotbal třeba? Nebo? Jo, ale jakože opravdu docela jo. Protože bylo, že já možná řeknu na začátek, proč jsme se tam vydali, proč jsme se také rozhodli. Moc se nám ještě nelíbí některé prvky tady našeho postsovětského zdravotnictví, když to řeknu. Nic proti samozřejmě doktorům, profesionálům, ale občas ten servis a ten přístup, známe to všichni, občas na vás jako zařvou a tak dále. Jako není to úplně jako OK. Ještě stále, bohužel, se to zažívá. No, nemají ty doktoři často čas, nevysvětlí vám to. Taky manžel je občas volán až k té finální fázi toho porodu a nemá tam moc jako práva. Já jsem tam mohl být celou tu dobu, byli jsme tam vlastně 2-3 dny. Bylo to jak hotel, bylo to úžasný.
Takže z těchto zjištěných důvodů a taky, že žena ještě moc nemluví česky, takže se nám úplně nechtělo stát, že mě tam třeba nepustí a ona by tam jako byla v tady té situaci. No a pak samozřejmě jsou to Latinos, takže oni potřebují tu rodinu a tu podporu, která tam samozřejmě byla taky dostatečná. No a jak jsi zmínil ten fotbal u porodu, no tak bylo dobrý, že my jsme chodili na ty vyšetření, já jsem samozřejmě jel trošku předem, na ty ještě trochu víc, protože pak se nemůže už lítat. My jsme nějaký ten měsíček 6 týdnů předem letěli, no a když jsme právě už byli na jedný z těch posledních návštěv, tak ten doktor nám říkal, který se o nás staral. To mimochodem je taky úžasný. Vy tam jdete k jednomu doktorovi, který je zároveň porodník a hlavně si s váma všechno naplánuje, že ho ví celý ten váš zdravotní stav a potom on k tomu porodu jde, ať už je to kdykoliv. On měl normálně fakt tablet, všechny ty matky budoucí, že jo, a normálně mu to cinkne ve 2 ráno kdykoliv a on jede, jo, a říkal, že má za sebou tisíce porodů, jako úžasný týpek, no, ale myslím si, že nemá jako žádný život, je takový furt v pohotovosti, no, ale tak zkrátka to tam takhle bylo a když jsme přišli na tu poslední návštěvu, tak on říká, no, tak já to vidím, že by ten porod mohl proběhnout ve čtvrtek, hlavně ať to není středa, jo, protože to hraje Boca Juniors a to já koukám na fotbal a nikam nejedu. A úplně tak jako vážně, já říkám, já si srandu, a on to fakt asi myslel vážně, myslel docela jako fanatici, takže to bylo jako docela hezký, no. A pak ještě možná taková zajímavost, my jsme teda platili, neměli jsme tam pojištění, protože na ty je pojištěná tady, platili jsme privátní kliniku, nebylo to zase tak drahý, teď ten přepočet těch pesos je docela dobrý, ale takže musím říct, že to bylo ještě jako nadstandardní opravdu péče, ale je to dobrý, že si to můžete zajistit dopředu, jo? Prostě zaplatíte a máte to. Tady člověk jako furt spekuluje, jestli vám dají v Podolí, jo, extra VIP pokoj, oni řeknou, no, ale jenom když bude volné, jo, takových spoustu neznámých. No, anebo my vlastně máme sanitární dny a budeme malovat, možná vás přesuneme do Motola. Takže takový jako spousta jako věcí, co těm rodičkám úplně nepřidá na tom sebevědomí, je to takový, takže tam to bylo opravdu všechno příjemný, věděli jsme, kam půjdem, ten pokoj si člověk prohlídne a fakt to bylo fakt jak na hotelu, to bylo jako skvělý a já jsem si třeba zavolal na room service, jo, poručil jsem si tam nějaký hamburgery a říkal, máte pivo? A to bylo, to už teda se malá narodila, to bylo asi po té první noci a asi tu druhou, že jo, první jsme byli jako ve stresu, ale druhou už jsem si jako dovolil, že si dám pivo a oni, nemáme. A jsem myslel, že mě nějak zjezdí, jakože se to v porodnici nehodí. A oni, ne, ale máme Malbec, máme vínečko, tak vám ho pošlem. Takže přišlo na pokoj víno, takže jsme popíjeli víno, jako super. No a ještě možná, koukám vládě, že to zajímá ty porody, takže to je super. No a jasně, to něco, jako je velmi, velmi jako parketa, no. Ještě něco dodám pro fanšmekry, ještě hlavně proč jsme tam taky jeli a co ve finále bych neměnil ani na nějaký další porod případný, tak bylo opravdu ta jejich vstřícnost. Jo. My jsme to tak vyhodnotili, jsme se tak o tom povídali s různýma lidma, že asi třeba nemají úplně tu nejlepší techniku. Jo. V Buenos Aires asi jo, to je jako New York, jo, věřím, že na nějakých částech Argentiny to nebude třeba úplný hit, ale oni mají opravdu ten přístup, že jo, a takový ten lidský a za náma během těch 3 dnů tam přišlo třeba 50 lidí a jako proti nikomu bych fakt nemohl říct nic, jakože byl nějak nepříjemný, že byl na noční směně unavený, něco, co tady se furt tak jako omlouvá, jo, a že tam máte, tady se vystřídá třeba 20 sester, 14 jich je zlatých, ale 6 jakoby prostě víš co. Takže tam se to nestalo nikdy, všichni naprosto příjemný, jako nápomocní, úplně chápou, že seš v té jako choulostivé situaci, chceš jako to nejlepší, nechceš se někde stresovat, s někým dohadovat, chceš ty informace a jako tohle byla opravdu výhoda, je to obecně tady těch latinos, ten klientský přístup, jo, to není jenom v těch nemocnicích, je to i tady, když jdeš do hospody a seřvou tě, my si z toho často děláme srandu a ty cizinci na to úplně nejsou fakt zvyklí, jakože jo, často tady zpátky těm nemocnicím, kdo je přistupoval fakt i na tom porodu jako k pacientovi a ne jako ke klientovi, jo? Že ty ještě i přes nějaké zdravotní pojištění za to samozřejmě platíš, což nějaký jako standard a tak a mnohdy se to tak tady neděje, no ale jako co tak slychám, tak se to myslím, že zlepšuje a
Doufám, že máte všichni dobrou zkušenost i tady, že nemusíte odjíždět do Argentiny. Tam je argentinský peso a ta inflace je jako brutální. Jak je to s těma penězma? Argentina z dlouhodobého hlediska se furt zkoumá, jak ta země vlastně jako funguje. Půjčuje jí ten světový měnový fond, ta levice, když tam nastoupila, tak jim řekli, jo, nic vám nesplatíme, imperialisti, střední a vyšší třída držej ty peníze v dolarech. Argentinci jsou brutální egoisti. Zbytek Jižní Ameriky je moc nemá rád, oni si myslí, že jsou nejbělejší. Papež. Možná kontroverzní osoba, ale ono jako je těžký se vůbec těm Argentincům zavděčit. Protestují tak proti všemu. Carlos v závěru našeho rozhovoru chtěl zarepovat. Dráty hír, až budeš mít dost, tak to klidně vypni. Mně začalo být dost šoufl.